Jediná věc, kterou já kupuju na Vintedu, jsou knížky a zrovna mi včera knížečka přišla, tak si pojďme ukázat, co tam máme. Já už jsem to včera musela rozbalit, protože já sama osobně nemám ráda, když to ten člověk už jakoby vyzvedne a neodklikne tam, že je to všechno v pořádku, takže jsem se na tu knížku podívala a naštěstí byla v pořádku. Akorát jediná věc, co mě třeba štve, je, že když lidi ví, že prostě posílají knížku, která se může obít, protože co si budeme těm knížkám se taky může něco stát při té dopravě, normálně se prostě věci rozbíjí a tak dále. Tak mě štve, že to prostě aspoň trošku něčím nevycpou a dají to prostě jenom takhle do sáčku a to mě trošičku vadí, ale dobrý, knížka to přežila, takže si nebudu tady stěžovat. Je to teda 3. díl ze série, ještě mi má přijít i ten 2. díl, to jsem objednával zase od někoho jiného a ještě mi to nebylo ani posláno, tak doufám, že to bude co nejdřív, protože to chci určitě hnedka číst. Já myslím, že až vám ukážu ten 3. díl, tak vám bude moc jakoby jasný, o čem já mluvím, protože jsem tady dělala recenzi na 1. díl a byla jsem z toho unešená. Jinak všichni se teďka stěžují na ceny na Vintedu a já bych chtěla říct, že to asi postihlo i tu knižní sféru, protože jindy jsem byla schopna najít fakt jakoby knížky za dobrý deal. Ale teď v poslední době mě ta cena té knížky normálně by vyšla to samý, co bych si to koupila v tom kamenném obchodě. A pak mi to úplně postrádá smysl cokoliv tam kupovat, ale našla jsem tam něco, jo. Ulovila jsem, takže pojďme rychle si to už ukázat. Já objednala jsem teda Království obávaných, což je 3. díl ze série Království hříšných. Moc se na to těším, doufám, že mi co nejdříve přijde ten 2. díl a se na to můžu vrhnout.